po ukončení školy vlastně se začal se trošku jakoby měnit nějaký diskurs toho vnímání, to, co vlastně umění jakoby nějak je, kam má směřovat a tak. A myslím, to bylo taky způsob spojený se spoustou jako nějakých společenských změn. Já jsem skončil v roce 89 a nějak vlastně většina lidí začala pracovat jako víc s nějakým konceptuálním, víc v konceptuálním prostředí, začali používat jakoby novější technologie a víc se orientovali na vlastně nefigurativní umění. A já jsem tak nějak jako se toho nechtěl zbavovat, nějak mi to nešlo a tu malbu jsem vždycky vnímal jako nějaký prostředek, který mi byl jako blízký. Kresba je intuitivní, je okamžitá, je bez korekcí a může vzniknout, že jo, na cokoliv, kdykoliv, jakkoliv. Je to ve finále jakoby můj rukopis a můj způsob práce a já jako v tom vlastně, já v těch věcech nevidím rozdíly, jako jo. Chápu, že pro sběratele třeba vypadá jakoby obraz namalovaný na plátno, že je třeba významnější nebo tak, ale vždycky to tak nemusí být, jako, nebo že takhle, že to je na nás, aby jsme přesvědčili sběratele a lidi, co se zajímají o umění, že ta kresba je jakoby rovnocenný médium, protože to tak je. A jako myslím si, že jsou třeba někdy blíž jako nějaký upřímnosti v uvozovkách, jo, třeba.